Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u další klasické recenze na kanále Jdeme žrát. Hodně lidí, ale opravdu spousta lidí si říkala o recenzi restaurace Globus. Pokud náhodou nevíte, co je Globus, tak je to takový velký supermarket, který se nachází nejenom v Praze, ale i v dalších větších městech v České republice. A tenhle supermarket má vlastní restauraci. To znamená, po nákupu, když jste unavení, hladoví, tak zabočíte kousek od pokladen a máte tam rovnou restauraci, kde si můžete sednout, kde se můžete najíst. A tahle restaurace funguje hodně zajímavě. Za prvé jsou tam opravdu nízké ceny na Prahu, každé jídlo tam stojí kolem stovky, ty porce tam jsou naprosto normální, naprosto srovnatelné s normálníma restauracema. Za druhý tu nabídku jídel neustále mění, co jsem tak viděl, myslím, že i každý den, a můžete si tam vybrat buď bufet, nebo bar, nebo říkejte si tomu, jak chcete, a funguje to tak vlastně, že si vezmete talíř, tás a naložíte si, pak si to zvážíte a zaplatíte, anebo je tam možnost přímo hotových jídel, že si tam přijdete a oni vám to naloží. A tu možnost jsem právě dneska vyzkoušel. Řeknu vám rovnou, že jsem byl neskutečně překvapený, protože čekal jsem, že to tam bude vypadat jak v IKEA, že vám to tam naloží a půjdete dál. Ale jakmile jsem se dostal k první objednávce, to jsem si chtěl objednat kuřecí steak a vepřový medailonky s hranolkama, tak jsem slyšně, co mě zrovna obsluhovala, řekl, že chci to, co chci. Ona vytáhla maso, hodila to na grill a začala to grillovat. Tohle se pro mě bylo trošku jakože wow, v supermarketu, v restauraci vaří přímo před tebou. Myslel jsem, že tam budou mít nějaký úplně jakože předpřipravený věci jenom. Ale ne, když si tam dáte něco na grilu, tak to před váma přímo ugrilujou. Rovnou vám řeknu, že to není žádná spolupráce, že nejsme nějak s nikým domluvený, že nikdo za nic nezaplatil a nikdo nikomu neříkal, co natočit. Jenom vy v komentářích. Nebudeme to nějak protahovat, přátelé, protože to jídlo už má dobrých 20 minut za sebou. Objednal jsem si tam celkem 5 jídel, takže se na to pojďme podívat a konečně ochutnat, protože přiznám si, že mám docela hlad. Pojďme si to nějak vybalit, ať vidíte, jak je co zabalený. Používají tam klasický skleníkový obaly, jak jim říkám. Za ty obaly si nic neúčtují, což je chvályhodné. Zaplatil jsem jenom za tu tašku, kterou jsem si řekl, 1 korunu. A celkově za všechno tohle jídlo jsem zaplatil 535 korun. Za 5 jídel. Takže si to asi nějak vidělte a rovnou pochopíte ten cenový průměr. Začneme asi postupně. Jediný mínus, co řeknu hned na začátku, je, že tam mají nějaký problém s tím zatavovacím strojem, takže to vypadá asi takhle. Ale jenom u jednoho jídla snad, protože všechno ostatní vypadá docela v pohodě. A s tím prvním otevřeným jídlem taky začneme. Žádný ubrousky, žádný příbor jsem nedostal, je možný, že jsem si je mohl vzít a neviděl jsem to a popravdě jsem se ani nekoukal, protože už jsem byl trošičku unavený po tom nákupu. Věřte mi, nechcete jít nakupovat s Káťou, tohle je peklo. Tak, to první, co tu máme, opravdu nepříjemný obal, rovnou mám umaštěný ruce. Tohle je, přátelé, kuřecí steak s anglickou slaninou se sýrem Niva a hranolkami za 105 korun. Řeknu vám, že nehledě na to, že to bylo otevření, tak je to ještě teplý. Jenom tak pro vaši informaci, abyste věděli, že skutečně to jídlo nějak není poškozený. 46 stupňů. Podíváme si to na váhu, ať vidíme porci jídla. 447 gramů. A tohle je, přátelé, steak, který slečna ugrilovala přímo přede mnou. A rovnou se koukneme asi na ty hranolky. Klasický, naprosto nejobyčejnější hranolky samozřejmě. Za tu cenu upřímně bych ani jako nic víc nečekal. Představa, že si v Globusu dělají vlastní hranolky, je asi trošku fantastická. A určitě by to pak nemohlo stát takový peníze. Každopádně čerstvě ugrilovaný kuřecí prsíčko. A přátelé, doufám, že teď jíte něco dobrýho. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já to jdu ochutnat. Řeknu vám, že je to docela chutný. Chutná to naprosto stejně, jako byste si to ugrilovali přímo doma. Slanina a niva tomu dodávají trošku zajímavost. A i ta jejich omáčka je velmi chutná. Jo, přesně takovou úroveň bych čekal v nějaký dobrý hospodě. A dost mě těší, že i v Globusu se takhle normálně najíte. Za 105 korun je tohle naprostá parádička, bodově, kdybych to měl hodnotit, tak si to naprosto zaslouží skvělých 8 bodů z 10. A tohle tam klidně můžete ochutnat. Začátek hodně dobrý a jdeme dál. Tohle je nejdražší jídlo z těch, co tady dneska budeme mít. A jsou to vlastně vepřové medailonky na smetanovém pepři s hranolkami za 135 korun.
Hranolky úplně stejný, ty asi nemusíme ochutnávat. Ty vepřové medailonky byly grilované úplně stejně jako to kuřecí prso předchozí. Jsou tady tři kousíčky takovýhle a plus je to zalití nějakou smetanovou omáčkou. A pojďme to ochutnat zase. Ku podivu, velmi jemné maso, krásně opepřené. Ta omáčka taky není vůbec špatná. Jako hodně se divím, přátelé, tohle je úplně jiný level, než jsem od Globusu čekal. Tohle je opravdu až na ty hranolky úroveň lepší hospody, i když pojďme si to přiznat, tyhle hranolky používají v těch hospodách. Samozřejmě domácí nějaký stejkový hranolky by byly asi lepší, ale bavíme se o restauraci supermarketu. No, když jsem viděl, jak vytáhla ty tři kousky, tak jsem si říkal, to je hodně malá porcička, ale přiznám se, že je asi dostačující. Opravdu velmi chutné maso, skvěle okořeněné a moc příjemné na chuť. Tohle je fakt super. I ty hranolky, když namočíte do omáčky, tak jsou mnohem lepší, i když tohle by se asi nemělo dělat, ale já to tak dělám. 135 korun pro Prahu, naprosto v pohodě cena. Možná bych čekal, že v supermarketu to bude trošku levnější o nějakou tu dvacku, ale když vám to ugrilujou přímo před očima a vidíte, že je to skutečně jako čerstvý, tak jste za tu cenu ještě rádi. Tohle je fajn, tohle mi fakt chutná to maso. Jak jsem říkal, až na ty hranolky domů opravdu nemám co vytknout a ty hranolky vlastně ani taky nemůžu vytýkat, takže za mě 9,5 bodů z 10 a tohle to fakt za zkoušku stojí. Mimochodem tu přílohu si tam můžete klidně vyměnit, jestli jsem to pochopil správně, stojí 25 korun každá, takže si tam můžete dát klidně knedlík, k tomu klidně vařený brambory, ty hranolky, nebo cokoliv budete chtít. Já jsem schválně bral ty hranolky, protože takhle se to jídlo podávalo, jakože primárně. A pojďme na další jídlo, na tohle se asi těším nejvíc, protože tohle je, přátelé, kachní prso po staročesku s dušeným červeným zelím a bramborovými knedlíky za 115 korun. Tak, zase si to otevřem. Teď zase menší vzpomínka na nedávnou recenzi restaurace u Součku. Pojďme si to ukázat trošičku blíž. Mám tady 5 bramborových knedlíků. Mimochodem nevím, jestli je to pravda, ale Globus se prezentuje na svém webu, že všechno, i ty knedlíky, si dělají sami. Pokud to tak skutečně je, tak je to opravdu chválihodné a za tohle je to fakt velký palec nahoru pro ně. Dušený červený zelí, vypadá velmi chutně. To kachní prsíčko je takový menší. Nedávno jsem mimochodem něco podobného jedl v jedné italské restauraci, myslím, že Corleone se to jmenuje, na Smíchově a tam mi to vůbec nechutnalo, tak doufám, že tohle bude lepší. Takhle vám přiblížím to masíčko, jak vypadá krásně a jdeme to ochutnat. Je tam na mě trošičku překmínováno. Chutáme zvlášť to zelí, sladěoučký, není to špatný, není to vůbec špatný, ale co se týče chuťové stránky, tak u Součku to bylo samozřejmě lepší, tady to maso není tak jemný, ale na druhou stranu tohle je prso a prso je samozřejmě vždycky suší než stehno. Když to nebudu porovnávat s žádnou jinou restauraci, když to budu hodnotit jenom tohle jídlo zvlášť, tak to opravdu není špatný. Trošičku teda na mě až moc sladký to zelí, ale spoustě lidí zase bude chutnat víc tohle. Jinak zase dost poctivá porce, ze kterých se nají velký, pořádný chlap a ještě si ji pochutná. 115 korun zase krásná cena. Bodově, kdybych to měl nějak shrnout a zhodnotit, tak je to zase suprových 8 bodů z 10 a zase můžu jenom doporučit. Už začínám být trošku přejedený, ale jdeme dál. Jako další jídlo je tady hovězí pečeně svíčková s houskovým knedlíkem za 95 korun. Zase velmi příjemná cena. Jako tenhle obal otevřít a nezaprasit se, to chce fakt skill. Máme tady 5 knedlíků, jak vidíte, houskových. Tady vidím citrónek, který nám tady plave. Spoustu omáčky a pojďme najít a vytáhnout to maso. Tak, je tam dokonce, nebo byl tam brusinkový terč. Takhle vypadá samotný kousek toho masa. Já si myslím, že takovej velikostně nic moc, trošku level školní jídelna, ale zase to stojí 95 korun, takže pojďme to ochutnat. Tak jak jsem mluvil o školní jídelně, tak to maso tak i chutná. Naprosto gumový kousek hovězího masa a skutečně jsem měl teďkon trošku flashback ze svých školních let. Ochutnáme tu omáčku, ta je dobrá, příjemná, nasladlá, jsou tam dost výrazně cítit ty brusinky. I citron se samozřejmě hodně podepsal na té chuti, ale tohle bych řekl, že tak akorát. Ta svíčková omáčka je fajn. Tam je opravdu chutná. Z čeho jsem trochu smutnej, je to maso, ale tak šetřit se na něčem musí přece. Tak jako bych žvíkal nějakou starou gumu.
Opravdu škoda, protože zatím to vypadalo všechno hodně nadějně. Tady to jídlo už je takový trošičku low level a upřímně něco takového jsem na začátku i od tý Globus restaurace čekal, jak jsem byl trošičku pesimistický. Ale tak jako za tu cenu si to určitě svý fanoušky najde. Já kdybych tohle celkem měl hodnotit bodově, tak by to bylo asi na 6,5 bodů z 10 a určitě se dá v Praze najít lepší, když třeba o pár desítek korun dražší. A máme tady poslední a mimochodem nejlevnější jídlo dnešní recenze. Tohle je, přátelé, hovězí guláš s houskovým knedlíkem, zase domácím, který stojí 85 korun. Pojďme se na něj mrknout. Zase obrovská porce. Teď mě napadlo, že jsem zapomněl vážit ty předchozí jídla, omlouvám se za svou sklerózu. Pojďme si tam hodit aspoň ten guláš, protože ten vypadá dost masivně. Zváží mi to asi s těma knedlíkama. 698 gramů a pojďme se v tom trošku pohrabat, jestli tam najdeme nějaký maso. Jo, tohle to nevypadá vůbec špatně. Přibližně půlka z toho jsou dost velký kousky masa, pojďme jeden ochutnat. Tak pokud je něco, na čem v restauraci Globus šetří, tak je to hovězí maso. Protože tohle to je zase úplně stejně gumový. Chápu, že tam asi používají takový to nejstarší, nejlevnější maso. Ale tak jako víte co. Gulášek sám o sobě je takový jemně pikantní. Hodně masnej, se přiznám. Na mě možná až moc, ale zase 90% lidí takovejhle gulášek asi ocení. Až na to maso, no, který je prostě takový gumový. Tak tohle je divný, protože teď jsem si dal jiný kousek. A ten byl úplně jemňoučkej. Je mi jasný, že do toho používají různý maso. A zase celkově, abych to k něčemu přirovnal, tak si vemte, že tohle může být úroveň nějaký standardní, klasický, ne nějak extra dobrý hospody, ve který si podobný gulášek dáte, spláchnete to pivkem a jste rádi. Na druhou stranu tohle stojí 85 korun, přátelé. 85 korun za takovouhle porci guláše s knedlíkama v Praze je jako opravdu málo, kde to najdete. Já osobně, kdybych měl vybírat z těch dnešních jídel, tak bych si dal asi něco grilovaného, něco čerstvého, protože tam to maso bylo jako opravdu jemnější, čerstvější a bylo to znát i na chuti. Ta svíčková, jak se před chvilkou viděli, i tenhle gulášek, jsou prostě na trošičku jiný chuťový úrovni. Ale jak říkám, té ceně to naprosto odpovídá a možná, že dostanete trošku i větší hodnotu, než za ty peníze čekáte. Bodový hodnocení gulášku, myslím si, že tomu dáme dobrých 7 bodů z 10 a není to vůbec špatný. Takže přátelé, dneska jsem se zase najet neskutečně. Co musím říct je, že restaurace Globus mě trošku příjemně překvapila, protože jsem opravdu čekal, že to bude horší, že za ty peníze tam tu kvalitu nenajdete, ale ve většině těch pokrmů, co jsme si dneska objednali, tak za ty peníze to jednoznačně stojí a většina z toho stojí i za ochutnání. Je tady vidět, že se to skutečně snaží dělat poctivě, že vůbec nešetří těma porcema, hlavně teda co se týče omáček a příloh, u toho masa už je to trošičku horší v tom, ale pořád je to restaurace, do které se určitě vyplatí se po nákupu zastavit, rychle se tam najíst a celkově jsem dost potěšen z toho, co jsem viděl. Tady vám vyskočí jako vždycky hlasování, dejte mi tam vědět, co si o restauraci Globus myslíte. Naše hrnky, trička a mikiny si můžete jako vždycky koupit přes odkaz dole pod videem. Pro dnešek by to bylo asi všechno, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak nezapomeňte jako vždycky na palec nahoru. Určitě se o něj taky podělte s kamarády na Facebooku, jestli na to můžou taky podívat. Díky moc, že jste se dneska dívali a budeme se těšit u dalšího videa zase. Ahoj.